Koncem listopadu nás Dům kultury pozval na zábavný večer pod názvem Sirény na cestách. Tak my jsme vám přivezli se Sandrou Pogrovou a s Lindou Finkovou fůru zábavy a smíchu, protože jedná se o talk show, ale není to taková ta klasická talk show. Je to vyprávění, vtipné příhody tří hereček a zpěvaček, s tím, že já mám zakázáno zpívat, takže já tam budu jenom tančit. Ale jinak čekejte opravdu velikou smršť fóru a zábavy, takže určitě si procvičíte bránici a já jsem strašně ráda, že tady v Mohelnici právě máme s tou tří reprízu a to jezdíme teprve rok s pořadem Sirény na cestách, takže my se moc těšíme a doufám, že si ty bránice procvičíte. Jejich neotřelý smysl pro humor a vzájemná chuť si ze sebe utahovat diváka takřka schodila ze sedadla. Pořád plný šťavnatých vyprávění a historek ze zákulisí natáčení, z pořadu Moje tvář má známý hlas a také z divadelního světa. To vše prošpikováno šansony a písněmi z muzikálu tvořilo dokonalý program. Diváci na něj budou dlouho vzpomínat s úsměvem na tváři. Pro Mohelnickou televizi Sofie Jořenková.